Ústecké severočeské divadlo opery a baletu opět zažije noc na Karlštejně. Muzikálové zpracování legendárního filmu na motivy hry Jaroslava Vrchlického se na jeviště divadla vrátí 8. dubna v 19 hodin. Můžete se těšit nejen na skvělou podívanou a jedinečný zážitek, ale také na kvalitní hudbu Karla Svobody a na mnoho mediálně známých osobností. V roli Karla IV. Se představí jedinečný Radek Zima.